is starting to stink. Čau lidi, vítám vás, já Dumista u dalšího dílu Longplaye. Mám pocit, že už to je 16. díl na hru Prey. A na konci minulého dílu, nebo v průběhu minulého dílu nám jsme se nějak dozvěděli, že Jen je úplně na vrchu nějaký věže. A já se teď vlastně snažím dostat na vrcholek té věže, což nevím na jak dlouho bude. A různě si tady polítávám v tom znášidle, což je občas fakt na hovno. Koukám, tady je nějaká planeta. Tak, uvidíme, co je ta planeta zač, kvůli čemu ji tady máme. Tam je nějaká letající věc vzadu. A očekávám, že dřív nebo později na mě tady něco začne útočit. A, už se stalo. Nepřijdete o žádnou akci. A teď je takový otevřený prostor. Jejda, teď tady byl nějaký grafický bug. Bůh ví. Co je to tady? Tady to je nějaká rotující věc, která asi drží tu planetku v nějakým lokálním gravitačním poli. Opravdě řečeno, mě celkem solidně likviduje, abych potřeboval přistát. A nebo se dohýlovat. Tak, asi takhle. Fajn. Serou mě ty jejich naváděný bomby. Tak, kolik jich tu je? Já ani netuším, co mám dělat. A rozhodně na to nepřijdu, dokud se jich nezbavím. Tak, ještě jednou se dolečím, kdyby náhodou tu byl další chuj. A rozhlídnu se. Je to obrovská místnost, fakt jako obří, vidím tady tu stanici z různých úhlů, nebo lépe, protože ani nevidím tak moc tu stanici, jako tu věž, na jejíž vrchol se musím dostat a vidíte, že to je opravdu hodně daleko. Lítají tady všude asteroidy. A tady dole to vypadá jako místo, kde bych mohl přistát. Na té planetce už asi nic moc nebude. Ale tady je přistávací plošina. Tak já ji vyzkouším. Tady vyskočili nějací chujové. Jen tak ze zajímavosti jsem si tak četl recenze na Prey z té doby, když to vyšlo. A celkem se s nima musím shodnout na pár věcech. V první řadě... Sakra, to bude další lítání. V první řadě Prejko v podstatě nemá žádnou obtížnost. Logicky, když jako nemůžu umřít, tak co byste od toho jako nějak víc chtěli. Ale zároveň, jak to na začátku bylo plné opravdu kreativních, jsem zase tam, kde jsem byl, plné kreativních nápadů, tak teď už tohle období velice rychle přestává. What the hell? Teď už to období velice rychle přistává a nastupuje spíš nuda. Protože tam není nějaké zásadní množství inovace v celé té hře. Už to začíná být trochu na jedno brdo, protože autoři úplně ne dokonale vytěžili to téma, jak by mohli. A já teď absolutně netuším, tam tudy jsem přilít, to je mi jasný. Ale tady jsem zvednul poklop. Jožiš, ten je otravnej, tady ten chcípák. Tam jsem zvednul poklop a vlastně absolutně netuším, čeho jsem tím docílil. Pokud vůbec něčeho. OK, já jsem teď přistál na té planetě, protože tady od toho přistávacího postu takhle vede nějaký vedení. A když jsem se koukal na druhou stranu, co tam je na druhé straně toho vedení, tak jsem viděl tlačítko. Tak já zkusím zjistit, co na tom místě toho tlačítka je. Koukám jsem se au! Ty asteroidy jsou úplně na piču. Upřímně, když mám postavu, která se nehejbe rychlejc než důchodce Kauflandu, tak... Tak se to nedá takhle klíčkovat před jakýmakoliv asteroidama. Ještě tebe sejmu. Nesejmul jsem. Myslím, jestli se dají rozstřílet. A, dají se rozstřílet, ale tím se mi úplně nechce trávit veškerý můj volný čas. Tak, rychle proskáču ještě sem. Jo, je tu tlačítko. Něco jsem přepnul. A vidím, že tady se řítí úplně brutálně, nějaká konstrukce se kamsi řítí. A tam v dole... Něco barevného, nějaký barevný portál. A je to to místo, kde jsem předtím odklápil ten poklop.
tu barevnou věcičku to dnes teď nějak odtáhlo. No, sami to vidíte, já tam mám teď trošku pokroucenou perspektivu. Ale tady tenhle, jo, to je ten směrový portál, který mě předtím vystřelil a urychlil můj postup. Najednou ho to jednoduše vzalo a přesunulo jinam, tak já se vrátím ke své stíhačce a pokusím se cestou moc neumírat. Kam to zajíždí? Zajíždí to kamsi dost zhovadile nahoru. Je do prdele, tady někdo po mně střílí a nevím odkud. Jo, tam z druhé části planety, tak na ní asi... Vylez. Tak. To jsem si odsnajpil. A jde se dál. Tady ta konstrukce už... To vypadá, že možná mě táhne něco? Ano, táhne další urychlovací částici, tak dobře. To znamená, že já si zkusím přeletět sem dolů. A pravděpodobně se musím dostat do té krabice dřív. Wow, nějaká další nová útočná loď. Než proto přijede ten výtah. Jo. Teď mě to jako kdyby zamčilo. Tak já se tady budu muset udefovat, dokud mě to nepusune dál. Snad to bude brzo. A jednoduše se budu muset přesunout na novou lokaci. Oh. Ten zvuk se mi nelíbí. Chtěl bych, aby se to tady nahoře překlopilo. A už se to překlopilo. Takže jsme na cestě. No, tak ten stupidní hlas se mě tady zase snaží nějakým způsobem zesměšňovat. Ale jebu na ní. Tak, co máme tady? Transport complete. Nasrát. Škoda. Teď jsem se jí nezbavil, spíš jsem si uškodil. Tak, zase lítání v omezeném prostoru. Tady něco, co fakt zbožňuju. Já tady nejsem schopný těma poludníma zbraněma pořádně zabít nepřátele. Jestli mi něco přijde vždycky jako dost divný, tak je síla těch zbraní. Tam mi občas přijde pekelně nevyvážená. Au. Tak. Ten pták mě tady občas solidně i děsí. Přímě. Tak jo, tak si doplníme líchu. Tady je zase nějaký přepínač. A jenom Bůh ví, co to bude přepínat. Už bych se vážně rád vymanil z těch vozidel. Já uznávám, že to je dobrý způsob, jak tu hru zatraktivnit. A zrovna ty vozidla jsem si tady jako na potvoru nikdy neoblíbil. Kurňa fix! Jich je tady víc, co? Jo. Ale minimálně už jsem se naučil tady u těch lítačů. Oni mají takový vzory chování. A ty vzory chování celkem spolehlivě spočívají v tom, že oni vždycky chvilku způsobně počkají na místě, potom vystřelí a potom dodžnou, nezávisle na tom, jestli já po nich střílím nebo ne. Au. Ha. Dostal jsem se sem. Kam mě to teď posune? Na to jsem žádostiv. Jež bych udělal tady do toho skladíru. Životy si neubírám. A teď já se vracím za studima, kterýma jsem přijel, ne? Jo, to si myslím taky, Tommy, že bych se odsaď měl dostat. Tam je zase další krabice. What the hell. Wow. Teď doufám, že jsem učinil dobře. Vypadá to, že jsem se dostal do nějaké dost nepromyšlené lokace designérama. A nebo to je schválně takový mdlý a plochý. Au. Jejda. Fuj.
Děláš si prdel. Tak jsem vážně vlezl někam, kam jsem fakt neměl lozit. A je roztomilý, že si autoři dali záležet s takovýmhle detailem a vlezl jsem někam, kde se to pravděpodobně purifikovalo, či co. Ou! Hovado. Jo, já jsem měl tady nějak přistát. No, aspoň mě hra trošku urychlila. Že se nemusím promenádovat zase tady těma stupidníma chodbama. Fuck. Sniper. A tam je ta hnusnost, která se někam ztratila. A gravitační pole. A všechno je zas naopak. A objevil se tu nějaký divný zvuk. A to je tahle věc. A je po ní. Bomba! Sudně nevím, k čemu ta bomba je. Oh, další? Nebo to byly ty jeho rakety? Budu doufat v to druhé. Ah. Tak, tohle se vypadá na Spirit Walk. Ježíš Maria, tady jsou zase ti chujové. Někdo na straně? Snad ne. Dochází mi náboj do snajperky, ale je tu. Ty, on byl neviditelný. Čas solidně buguje teda. Au. Tak, teď už tady snad nikdo nebude, kdo by mě přepadl. Tady se musí nějakým způsobem jít vypnout. Týpni. Ta věc. Fajn. Ještě to silový pole by to chtěl vypnout, abych se dostal dovnitř s tou svou postavou. No, sem se určitě nějak dostanu těma dveřma zezadu. Fajn. Tak, kde se dal? Tak, proběhl jsem za kusem toho komplexu, dostal jsem se bohu ví kam. Ježiš Maria! Tohle je už úplně 100% otravný. Tak. Ti jsou snad oba mrtví. Trošku doplníme náboje, doplníme životy a půjde se ještě kousek dál, nebo nepůjde. Nahlídnu do další místnosti. Cipni. Tak. Tak, tady je náboj, tady jsou náboje, který stejně nemůžu moc sebrat. Oh. Laseríky. Tak ty vypnem. Tady je zase ten vagíno chodič, ale třeba na mě už neskočí, ale tohle se snad nejde vypnout. No, takhle se to vypíná, očividně. Jde se dál. Oh. Pejsci a vagíno chodič nikde. Tak, a to už je moc velká místnost. A do ní už v rámci tohohle dílu nepolezu. Takže pokud se vám video líbilo, tak určitě palec nahoru, odběr, inteligentní komentář a já se na vás zase budu těšit někdy jindy. Takže zatím čau.